200 mužských hlasů si společně zaspívalo na 19. setkání mužských sborů na Podluží. To letos hostili Tvrdonice a poprvé se uskutečnilo v areálu národopisných slavností. Setkání nejen, že zaznamenalo rekordní účast celkem 15 mužských a 2 ženských souborů, ale také pomohlo dobré věci. Hlavním organizátorem je tak jako ve všech předchozích ročnících ten domácí mužský sbor. My dnes máme to privilegium, že máme vlastně 2, protože jsme dohromady Tvrdonosťani a Kostičani v jednom sboru, takže tento náš společný sbor toto pořádá dnešní zpívání. Není dané žádné téma, podlužácké písničky, ty keře mají chlapi rádi, které se jim dobře zpívají a s kterýma se rádi pochválá. Je to poprvé, co je to vlastně v tomto areálu, ano. Je to pokaždé v jiné dědině. Na nás to vyšlo letos, my jsme si to vlastně vyžádali díky tomu, že 90. výročí založení slováckého kružku Tvrdonice a vlastně i 90. výročí založení mužského sboru Tvrdonice. My si troufáme vždycky říkat, že jsme jakoby pokračovatele. Samozřejmě dneska s náma už nikdo z nich nespívá, i když jsou mezi náma zpěváci, kteří zpívali s těmi zpěváky ještě, kteří v tom původním sboru byli. Letos je to vlastně taková sláva pro nás a pro ty sbory doufám taky. My jsme měli před zahájením tohoto letošního ročníku sezení a tam jsme se dohodli, že uděláme každý těch maximálně 8 minut vystoupení, protože 15 sborů je hodně, je to pro ty diváky únavné, tak aby to tak odsýpalo, aby se diváci užili a my jsme si zaspívali. Potěšilo nás i to, že přišel za námi Joška Severin, protože on s náma zpívá už roky, zpíval s náma, potom onemocněl, nemůže chodit na ty zkoušky, nemůže chodit na ta vystoupení, ale potěšilo mě moc, že přišel dneska. Samozřejmě finančně nám velmi pomohl obecní úřad Tvrdonice a obecní úřad Kostice. Dostali jsme velkou finanční podporu, co se týká i pronájmu tady tohoto areálu a prostě podporu na to pořádání. Zbytek jsme si platíme samozřejmě sami. Dneska tu vystupuje 15 sborů. 16. sbor Bojanovice se nám neozvali, bohužel teda, ale jinak je to 16 sborů vlastně z Podluží. A co se týká
vstupného, je tady dneska dobrovolné vstupné a my jsme se rozhodli společně, samozřejmě všechny sbory na tom sezení, že ten výtěžek z toho věnujeme Natálce Štefečkové z Kostic na operaci, kterou ona potřebuje, protože těžce nemocná potřebuje operaci, my jsme se rozhodli, že věnujeme tady ten výtěžek jí.